Takže já už jsem to vymyslela. Jdu na náplavku. Nebo na hezký počasí, takže jedu na kole. Koupím si tam tu krásnou kytku, dám si ji do košíčku, přijedu domů, chci dát do vázy, ale ta váza je malá, nemám tady žádný vázy. No. Takže bych ji dala do té holinky od Hunteru, co mám ty nový. No, to je hezky. Ale blbost přece ne, bude si lejt vodu do boty nový, jak to super zničíš. No, to jo, no. No, tak taky nezdá teda. No, jak by se to vymyslelo, nebo jako, jaký vlastně to zadání? No. No, máme prostě natočit videa a ta kampaň vystihuje, že můžeš použít módu na všechny příležitosti. Použiješ tu věc, každodenní věc, kterou nosíš prostě a máš ráda. Jo. Jaký nápady? Jo, já když vidím ty tvé náušnice, jsou dobrý, tak mě napadá, že bych, že mám super nový outfit, jsem v zahraničí a potřebuji si vyndat simku z telefonu, ale nemám po ruce vůbec nic. Čím vlastně bych si mohla vyndat, takže si vyndám naušnice z ucha a tu simku vyndám. Ne, to zlomu. Mám nový, ne? Z manga. Nic. Vůbec, zapomeň. Smula. No poslouchej. No. Já půjdu do fitka, půjdu boxovat a zapomenu si gumičku, tak si doma je vyndám si kaničku a dám si kombat. No a jak pak budeš cvičit s tou botou zvázanou? To je blbost. Mě spadne, víš. Já mám dobrý nápad. No, nakupuju takhle teda v tom Answeru, jo. Kupuju si prostě nějakou peřovou bundu a nestihnu k tomu vlak, ale mám na sobě ještě jeden peřový kabát. Zvládáte to ještě? Běžíme ten hlavák, zjistím, že mi samozřejmě udělal ten vlak a musím na něj 3 hodiny čekat. Poslouchej. Dám si také ten spacáček, taky se do něj lehnu a napadne mi, že mám ještě jednu tu péřovku, tak si ji vyndám jako polštář a počkám ty 3 hodinky na chlupáčka. Ne jako v šerbudu, normálně. Ty blbo si tam nevyšleš jak homelessák na to. A ty, když bude třeba teplo, ty bude hit. Ty vole, no tak si to vymyslete sami. Ty jo, a co třeba? Jsem zvědavá. No. To jsem čekala. Víš, já nic nevymyslela. Půjdu po ulici, koupím si pizzu. Budu mít nějaký bílej vršek nebo šaty a ta pizza mi spadne na ten vršek, že jo. Takže půjde kolem kámoš, já mu řeknu, ať mu půjčí tričko a udělám z toho nový outfit. To je super, ne? Benoči. A kde asi vezmeme kompars, ty chytrá? Víš, kolik by to stálo? Zapomeň. A ty bych byl hlavně načinej, tam bude běhat na hlavu, na hatej, ne? No a určitě to bude já můj kluk, takže určitě ne. Tak když bude teplo, víš co? Když bude teplo, tak já mu dám svoji péřovku. Taky nic. Tak to jsme nevymysleli. Holky, poslouchejte, já jsem to vymyslela úplně nejlíp, jo? Budeme točit tu tvoji late night show, nebo jak se to jmenuje? Sunday night show, Sunday night show. A jak po tobě všichni chtěli, aby se slíkal, tak se konečně slíknem. A všechny ty naše hadry, pomyslíme na to. Jako ozdobu. No. No dobře, no tak jo. To je docela dobrý. No a dobře, počkat, důležitá otázka. Kolik na to mám? Za to. Tak to ne, na to kašlem. Love, love's going to leave.